Česká televize uvádí animovaný seriál Nejkrásnější pohádky. Hrnečku vař. V jedné vesničce v Rusku žila dívka jménem Sašenka. Lidé tu měli tak těžký život, že všichni ve vesnici byli zesláblí hladem. A nejhubenější ze všech byla Sašenka a její matka. V noci jim tak hlasitě kručelo v žaludku, že si jejich sousedé stěžovali. Nemůžete se trochu stišit, prosím vás? Každý den chodila Sašenka do lesa hledat něco k jídlu. Ale ať hledala, jak chtěla, nic najít nemohla. Nakonec už to nevydržela. Sedla si na kámen a rozplakala se. Proč tak naříkáš? Sašenka překvapeně vzhlédla. Před ní stála stará schrbená žena. Na světě jsou lidé, kteří mají větší trápení než ty. To byla pravda. Sašenka se za své slzy zastyděla. Třeba já, povídá stařenka. Mám zničená záda a přesto sebou musím stále nosit tenhle těžký hrnec. Hrnec byl opravdu těžký. A tak se Sašenka, i když zesláblá hladem, nabídla, že ho ponese. Stařenka ho schodila ze zad a bez poděkování pokračovala v cestě. Sašenka za ní klopítala, seč mohla. Po nějaké době se žena zastavila. Rozhodla se, že Sašence hrnec dá. Když se budeš chtít najíst, stačí říct hrnečku vař. A když budeš najedená, řekni hrnečku dost. Než jí mohla Sašenka položit byť jen jedinou otázku, stařenka náhle zmizela. Když se Sašenka vrátila domů s prázdným hrncem, neměla z toho matka velkou radost. Žaludek se jí svíral hlady a tak na ní zakřičela. K čemu je nám nějaký hrnec, když si v něm nemáme co uvařit? Sašenka postavila hrnec na stůl a řekla jen: Hrnečku vař. Nic se nestalo. Sašenka se polekala. Ale najednou se začal hrnec třást a pak syčet. Stoupala z něj pára a objevila se v něm ta nejhladší kaše, jakou kdy viděli. V tu chvíli Sašenka pochopila, že ta stará žena byla čarodějnice a ten hrnec, že je kouzelný. Pak jedli, dokud nebyl hrnec prázdný a jejich žaludky plné. Matka si hladila břicho a už myslela na to, jak se příště nají. A tak neslyšela, že Sašenka zašeptala další formulku. Hrnečku dost! Měli bychom se o to štěstí podělit se sousedy, řekla Sašenka. Matčina tvář se zachmuřila nelibostí. Ti už mají štěstí dost. Když nám nebude v noci kručet v žaludku, dosyta se vyspí. Třeba za chvíli to kouzlo pomine. Nakázala dceři, ať o hrnci neříká živé duši. Ráno si šla Sašenka hrát s kamarády, ale ti byli tak zesláblí hladem, že si dlouho hrát nevydrželi. Sašenka by jim tak ráda řekla o kouzelném hrnci, ale slíbila své matce, že to nikomu nepoví. Matka mezitím doma hrnec hýčkala, leštila ho a poplácávala. Pak vyházela všechny ostatní hrnce. Z té namáhavé práce jí zase vyhládlo. Hrnečku, vař! Poručila. A v tom okamžení se v hrnci začala vařit ještě lahodnější kaše. Matka se ani neobtěžovala vzít si misku a jedla přímo z hrnce. To je dobrota. Jak rychle jedla, tak rychle kaše přibývalo, až začala přetékat přes okraj hrnce. Pro pána, jak Sašenka ten hrnec zastavila? To stačí, hrnečku? Ale hrneček vařil dál. Už je kaše dost! Kaše přetékala a valila se na stůl. No tak, to už stačí! Kaše se valila na podlahu, Sašenčina matka začala panikařit. Přestaň! Přestaň! Už nevař! Ale hrnec vařil kaši dál. Kaše se začala valit oknem ven a pak po ulici. Valila se, až z ní byla obrovská vlna, která zaplavovala vesnici. Zatekla i do schránek na dopisy, vytékala z komínů. Lidé z vesnice vylézali na střechy, psi a kočky na ní pluli jako lodičky. Sašenka uslyšela, jak vesničané volají o pomoc. Seběhla z kopce a skočila do vany, která plula kolem. Pádlovala tím lepkavým mořem kaše k jejich domku. Hrnečku dost! A v ten moment hrneček přestal vařit. Když kaše trochu ubylo, uviděla Sašenka, jak si všichni z vesnice nabírají do pusy plné hrsti lahodné sladké kaše, kterou pak jedli a jedli a jedli celičkou zimu. Sašenka se smála. Chamtivost její matky se nakonec proměnila ve velkorysý čin, ale nejvíc se smála tomu, že její vesnice je teď nejlépe najedenou vesnicí v celém kraji. Vyrobila Česká televize v roce 2016.